Dobrý den, lidičky, dneska tady jsme s Ondrou. Čau. Hrajeme dneska Minecraft o přežití a když chcípneme, video končí. Lidi, teď mě tam zase skáčou debilní reklamy. Hej kamo, Beščun. Počkej. Beščun. Hej kamo, já chci lidem něco říct. No, řekni mi něco. Počkej, až zruší reklamy. Lidi, potom... Bacha! Lidi, já vám chci něco říct. Lidi, já se hrozně štítím skelet, teda Ghastů se hrozně štítím. Doufám, že tady nějaký nebude, ale já bych šel rovnou dolů sám, takhle. Ne, půjdeme do toho. No. Kde jsi? Pojď tady do... Já už nemám nejblok. Pojď za mnou. Já nemám žádný blok vlastně mám. Kurva, já už nemám žádný. Sorry, jsem prostý. Já nemám žádný blok, já se tam nemám jak dostat. Můžeš. Jdu? Já jsem ti tady udělal cestu. Já jsem ti tam udělal cestu, ne? Kde? Počkej. Tady ne. Musíš... Nehýbej se. Proč? Tak. Teleportu. Ne. Já jsem se musel teleportnout, já jsem mal umřel teď. Ještě teleportnu. OK. Čus. Lidi, tady furt slyším Ghasta. Já taky. Ale nevím, kde je. Já taky nevím. Kam jsi šel zase? No, Domů. kam já na tebe vystřelím. Jsem? Jo, tady jsi. Co tě schodilo? Tady ten? No. Piglin. Kupej! Kamo, jdeš jablko. Kamo. To jsem myslel. Lidi, omlouváme se. Řekni, co jsme udělali. Nedívte, co to je tohle, jo. Oni to stejně nevidějí. Oni vidějí jenom tu hru. Já Takže vím. lidi, já jsem se teď tady zasek. Vůbec nevím, jak se mám dostat ven. Tady po těch schodech. A vůbec nevím, kde je Kamil. Hrozně se o něj bojím. Čus. Kam ty jsi na té druhé straně, počkej, já jdu za tebou. Kam slyšel jsi tady taky Ghasta jako já? Jo. Jo, abyste věděli, tak... No. Jsme teda nedru. Hej, půjdeme pryč už. Tak budu s tebou? Jo. Kam je to? Zpátky do normálního světa. Ok, dobře. Pryč, jo? Jak jsi sehnal vybavení? Ok. Počkej. Uj, to je furt mokrý. Kamo. Au. Ty vole, proč mě hituješ? Kamo, ty tady jsou... No tak já se nechám zabít. Nedělej. Proč jsi mě odpojil? Neodpojil. Odpojil, tak odpojeno od sebe. Tak... Jo. Nebudeme to hrát. Hrozný. Minecraft je hrozný.